Doktor Ivan David My byli jsme a budem Soubor politických komentářů Část třetí 10. června 2019 Rozhovor pro e-republiku Jak vidíte současný systém u nás? Jak vidíte perspektivy naší demokracie? A v čem vidíte rizika a příležitosti jejího dalšího vývoje? Demokracii nelze pojímat tak, že buď to je, nebo není. Je jí buď to více, nebo méně. A existuje-li vůbec, tak zaplať pámbu za to, a čím je jí víc, tím lépe. Jde o odpovědné rozhodování informovaných občanů. Současně však demokracii nestotožňují s chaosem, kdy si každý dělá, co chce. K demokracii patří také odpovědnost k celku. Demos znamená lid, a ten má smysl jako celek. Myslím, že v současné době je demokracie dost na to, aby lidé, kdyby chtěli, byli motivováni a informováni, mohli hájit svoje zájmy. Není to tak, že by demokracie byla potlačena do té míry, že by se nemohly uplatnit zájmy lidí a demokratické procesy. Nicméně veřejnost je často ovládána pseudoproblémy, které jsou nabízeny sdělovacími prostředky nevěnuje se dostatečná pozornost vývoji procesů, které se vyvíjejí pomalu, jako například degenerace školství, vzdělání, výchovy, kultury, čímž mám na mysli především to, čemu se dnes říká umění. Nechci to zjednodušovat, ale domnívám se, že dnes už jde spíše o snahu provokovat, než vést k zamyšlení. Kromě toho je tady významný nejen pozitivní, ale i negativní vliv digitálních technologií. Profesor Manfred Spitzer, který napsal knihu Digitální demence, podle mého názoru velmi přispěl k uvažování o této problematice, protože poukázal na to, že řada zejména mladých lidí dnes žije mimo realitu, že ta možnost komunikovat snadno pomocí elektronických prostředků vede k ochuzení komunikace, ke snížení bezprostředních kontaktů mezi lidmi. A protože významná část bezprostřední komunikace probíhá na emocionální úrovni neverbálně, tak ti lidé, kteří jsou o to ochuzeni, se neučí, jak chápat vnímání a prožívání jiných lidí, čím se snižuje jejich schopnost účelně komunikovat ve společnosti. Zhoršily se vztahy mezi lidmi, snížila se vzájemná důvěra, zvýšila se agresivita. To jsou procesy, kterých bychom si měli všímat, a myslím si, že pokoušet se ovlivňovat je ve veřejném zájmu. Mluvil jste o dlouhodobých procesech. Velké téma pro SPD je migrace a přistěhovalectví. Mně v této probíhající diskuzi vadí, že se vůbec netýká podstaty, kterou jsou demografické problémy. Pokud nás ubývá, tak se logicky uvolňuje prostor pro migraci. Pokud bude ubývat původních obyvatel, bude se uvolňovat prostor pro nově příchozí. Není to vlastně přirozený proces? Já s tím naprosto nesouhlasím. Tady nikde není řečeno, že tato země je určena pro 10 milionů lidí. Na tomto území bylo už na konci 19. století 11 milionů lidí a například ve 13. století tady bylo třikrát víc lidí než ve století 15. v důsledku změny klimatu, Morový ran, válek a podobně. Tedy to, že by tato země byla dimenzovaná na nějaký počet obyvatel a my bychom měli rezignovat na starost o vlastní populaci a přijmout názor, že je nám jedno, kdo a odkud sem přichází, hlavně když tady bude 10 milionů lidí, je chyba. Já jsem přesvědčen o tom, že jsme dědici nějakých kulturních tradic, které jsme povinni při nejmenším uchovat, pokud možno i rozvíjet. A že pokud sem budou přicházet lidé, kteří nejsou schopni ani ochotni být nositeli těchto tradic, tak bychom to měli vnímat jako problém k řešení a měli bychom tento druh migrace odmítat. Kromě migrace tady dochází také k emigraci. A vypadá to tak, že tato země je záměrně udržována v chudobě ve srovnání se Západem a tak odsud odcházejí lidé, kteří mají příležitost v jiných zemích dosáhnout většího ekonomického ocenění a hrnou se sem naopak lidé, kteří hledají uplatnění v nízkokvalifikovaných zaměstnáních nebo chtějí parazitovat na našem sociálním systému. Takže my bychom se neměli starat jenom o to, kdo sem přichází, ale měli bychom se také starat o to, kdo odtud odchází. A měli bychom se starat o to, aby lidé měli motivaci tady zůstat a neměli bychom krčit rameny nad tím, že sem lidé přicházejí, protože jsou chudí a odcházejí, protože se tady nemohou mít lépe a nedá se s tím nic dělat. Vidím to tak, že se máme starat sami o sebe, o vlastní populaci. Porodnost není dána geneticky, ale jsem přesvědčen, že je dána, jakkoliv nad tím lidé kroutí hlavou, zejména mírou nejistoty, kterou mladí lidé mají. Dnes je obtížné najít trvalého partnera, protože partneři se nechtějí vázat. Nevědí, zda by splození dětí pro ně neznamenalo osobní katastrofu v případě, že by ztratili zaměstnání a tak dále. Plodnost je kvůli tomu oddalována do vysokého věku, někdy do nekonečna. Podle mého názoru se to dá změnit tak, jako se to změnilo v 50. letech ve Francii. Francie začala v meziválečném období populačně upadat a protože to vláda vyhodnotila jako významný problém, tak po válce podporovala různými programy porodnost, aby došlo ke stabilizaci populace. My neodmítáme imigraci, ale odmítáme imigraci lidí, kteří nejsou schopni ani ochotni být nositeli naší kultury na to, že se stát někým, kdo ji rozvíjí. Jaká ekonomická opatření by měla být přijata v případě, že SPD získá větší vliv, či se dostane do vlády? Já nejsem ekonom a nechci to dokazovat nějakými rádoby ekonomickými analýzami, nicméně si myslím, že u řady zemí, které se úspěšně ekonomicky rozvíjely či rozvíjejí, například poválečné Japonsko nebo současná Čína, byl zásadní vliv politické moci, která podporovala ekonomický rozvoj, dávala příležitost vlastnímu podnikání, nikoli jen, že do té země přichází od někud kapitál a my všichni tleskáme, jak je to úžasné, že jsme bydleli ve vlastním domě a teď bydlíme v domě, kde platíme nájem, protože někdo byl tak laskav, že si koupil náš dům. Takže bychom měli mít možnost podporovat vlastní průmysl, což EU vylučuje. My nesmíme dávat práci našim firmám, my nesmíme upřednostňovat vlastní firmy, vlastní výrobky, nesmíme podporovat perspektivní obory, ve kterých je vyšší přidaná hodnota. Jediné, co smíme, je udržovat se na té nejnižší úrovni, na níž jsme. A být příležitostí pro zahraniční majitele Montoven, aby tady zaměstnávali lidi s nízkou kvalifikací, nízkými mzdami, a aby sem do těch Montoven také přicházeli lidé s nízkou kvalifikační úrovní. To smíme. Takové omezení je nepřijatelné. Jak vidíte otázku vlastnictví podniků? Je možné, aby stát sám podnikal? Existuje v SPD nějaká snaha o podporu družstevních form podnikání nebo jde jen o podporu domácího soukromého kapitálu? Domnívám se, že tuto oblast čeká základní diskuze a to z toho důvodu, že mají být uplatněny různé pohledy. Národní komunita, jak se mi definoval, by se měla rozvíjet jako celek. Pokud se bude uplatňovat pouze hledisko drobných podnikatelů nebo naopak velkých firm, nebo budeme zdůrazňovat, že tady je hodně lidí, kteří se nejsou schopni uživit vlastní prací, tak se nikam nedostaneme. Genetickým kódem hospodářského stavu země je daňový systém. Země se rozvíjejí podle toho, jak je kdo daňově zvýhodňován či znevýhodňován. U nás převládají nepřímé daně, které vedou k tomu, že ti, kteří potřebují jíst, tedy všichni, platí DPH, zatímco daň z majetku u nás prakticky neexistuje. S výjimkou daně z nemovitosti, která je příjmem obcí. To je dle mého názoru chyba a je potřeba se nad tím zamyslet. Cílem nemá být zvýhodnění jedné skupiny, ale rozvoj celé národní komunity, která se může rozvíjet tak, aby v ní všichni našli uplatnění. Program SPD v tomto ohledu ještě zdaleka není dopracován. Žádná strana hodná toho jména nemůže svůj program pokládat za definitivní a neměný a musí přihlížet k podmínkám, jak se mění a jak se vyvíjejí potřeby a orientace občanů. Konec konců nebudu zastírat, že jsem byl kooptován do tohoto politického hnutí, abych poněkud rozšířil názorové spektrum, protože na SPD je nahlíženo jako na krajní pravici, což, když si přečteme program, je pochybné označení. A já se rozhodně ke krajní pravici nehlásím a nikdo, kdo mě zná, mě tak nevnímá. Samozřejmě, někdo vyhrabe Mein Kampf, kde se také mluví o nositelích kultury a ducha. Hitler pokládal Arejce za nositele kultury nebo dokonce za tvůrce kultury a tvrdil, že některé národy jsou bořiteli kultury, například židé. My ovšem respektujeme všechny národy, ale chceme rozvíjet svou vlastní kulturu v zájmu celé Evropy. I celého světa tak, abychom se jako Češi mohli uplatnit v konkurenci s jinými národy. S fašismem nemáme naprosto nic společného. Kromě politiky se věnujete i publicistické činnosti na webu Nová republika. Ta se ocitla na seznamu tzv. dezinformačních webů. Jak vnímáte tuto věc? Před několika hodinami jsem u tohoto stolu mluvil se dvěma novinářkami, které mi položili stejnou otázku. Já jsem jim na to odpověděl, že žádný takový seznam neuznávám, nepokládám ho za autorativní a odmítám ho. Oni argumentovali tím, že je to přece seznam ministerstva vnitra. Tak jsem konstatoval, že žádný seznam ministerstva vnitra neexistuje, že ministerstvo vnitra si nemůže dovolit žádný takový seznam vytvářet a také ho nevytváří, protože existuje kompetenční zákon, který popisuje, co je úlohou kterého orgánu státní zprávy. Státní zpráva smí konat pouze to, co jí zákon ukládá a nikoli to, co se ministerovi zachce kompetenčním zákonu nikde není napsáno, že by ministerstvo vnitra mělo vytvářet nějaké seznamy dezinformační webů, čili ministerstvo vnitra, a to je také do nebe volající, spolupracuje s neziskovými organizacemi, které pod jakousi záminkou uchování blíže nedefinovaných evropských hodnot vyhledávají ideové nepřátele, které označují za nositele dezinformací, já jsem před nedávnem viděl v televizi pana Františka Vrábela, který za pár milionů pro některé instituce zde a údajně i ve Spojených státech a jiných zemí provádí analýzu médií a tam prý vyhledává dezinformace. Z toho jeho žvanění o tom, jak ty i dezinformace vyhledává, by naprosto bylo jasné, že se vůbec o dezinformace nejedná. Dezinformaci definují jako informaci, která je chybná nebo ještě spíše úmyslně zavádějící ale z těch případů, které on uváděl, bylo zřejmé, že se jedná o jiné názory, než jsou názory žádoucí pro zadavatele zakázky pro firmu pana Vrábela. Jde o potlačování cizích názorů. Prý nejde o cenzuru, pouze lidé prý mají být varováni, že čtou něco, co je dezinformace. Já si myslím, že toto je v zemi, která si říká demokratická nepřijatelné, že tím končí demokracie. S jediným přípustným názorem končí diskuze a končí demokracie. To my, a to jsem tady řekl těm novinářkám, velmi připomíná Ministerstvo pravdy z románu 1984 George Orwella, kde jasí si úředníci určují, co je zrovna teď konkrétně pravda. A to ostatní musí být smazáno a nositelé likvidováni. Není pravda, že upozornění, že něco je dezinformace, není sankce. Je to nepřijatelná sankce. Jde o formu cenzury, která není předběžná, ale dodatečná. A to označení, že je něco dezinformace, je samo dezinformací, protože to je přesně ta informace, u níž nelze nic doložit, je nepravdivá a zavádějící. Takže pan Vrábel šíří dezinformace a je za to placen zjevně z našich daní. A ze zahraničí. A ze zahraničí. Čili to je naprosto zásadní problém, který by neměl unikat naší pozornosti a se kterým je potřeba se vyrovnat. Pan Vrábel je hochštapler, darebák, protože není hlupák, ví dobře, co dělá. Je to cynické, je to protidemokratické. Nejsem právník, abych posoudil, nakolik je to protizákonné, ale myslím si, že to omezuje základní demokratická práva a svobodu slova. A mě právě ty novinářky, Protože si to přečetli v evropských hodnotách, řekli, že přece Nová republika je šířitelem dezinformací, neboť pan Janda tam v nějakém blábolu napsal, že já pochybuji o tom, že Ruská federace sestřelila letadlo nad Ukrajinou. A to už neřekli, že důvodem mých pochybností je, že proto Ruská federace neměla žádnou motivaci, protože sestřelení toho letadla pro ní nemohlo být nějak prospěšné. To vůbec není informace, to je názor. A já přece jenom vyjadřuji svoje pochybnosti o něčem, to je komentář. To není žádná zpráva. Když o té události někdo referuje, tak to je informace, když to když já se k informaci vyjadřuji, tak je to komentář a názor. A pokud je někdo označuje za dezinformaci, tak je to vlastně snaha vyloučit jiný názor. Prosadit tady tvrzení, že údajně bylo dokázáno, což není pravda, že to letadlo se střelili rusové. Dokázáno to dodnes nebylo. Za to je jasné, komu to mělo posloužit. Myslíte si, že to bude mít nějaký další vývoj? Podle mého názoru jde o široce založenou věc, kdy spolupracují masmédia hlavního proudu, neziskovky a teď se do toho zapojila i soukromá firma pana Vrábela. Já to vidím jako organizované úsilí, jak snížit čtenost nepohodlných webů. Já nepochybuji, že to bude pokračovat, zejména když na to nebudeme reagovat a když z toho neuděláme zásadní politické téma. A jak na to chcete reagovat? Je potřeba poukazovat na to, že se jedná o jednoznačné potlačování svobody slova. Protože ke svobodě slova patří to, že vyjadřují jakýkoliv vlastní názor. Jestli jej někdo považuje za nesprávný, je lhostejné a konstatování, že některé názory jsou nebezpečné, že jsou to projevy nenávisti, je nepodstatné, protože oni také vyjadřují nenávist a jsou velmi nebezpeční. Ke každému vyjádření může patřit nějaká emoce. Nenávist je emoce. Jestliže se někdo vyjadřuje tak, že je to v rozporu se zákonem, například označuje konkrétní osoby, které by měly být likvidovány, a je potřeba to brát vážně, není to jako švatlání pana Cibulky, tam za to nastupuje nějaká trestní sankce, ale pokud někdo vyjadřuje názory, které nejsou návodem k trestné činnosti, tak nikdo nemá právo je potlačovat. Na to je potřeba poukazovat. Ti bojovníci proti hate speech jsou nejnenávistnější ze všech, z těch ta nenávist přímo kape. 16. listopadu 2019 Rozhovor pro parlamentní listy. V předvečer státního svátku. V neděli nás čekají oslavy 17. listopadu. Zdá se, že mezi lidmi ubývá nadšení a přibývá pochybností. Proč někteří lidé neochvějně věří ve správnost polistopadového systému a jiní se mu posmívají nebo tvrdí opak? Na jedné straně získávají občané stále více reálných zkušeností, na druhé straně jde o osobní záležitost. Víra má oproti skeptickému pozorování světa výhodu že zbavuje člověka úzkosti, což je příjemné. Rozhodnete se, že věci jsou tak, jak se tvrdí, přijmete argumenty podporující víru a máte po starostech. Někteří lidé naštěstí konfrontují dosavadní přesvědčení s reálnými fakty a úsudek opravují. Dospívají k jiné víře, která ovšem není slepá a dá se měnit. Opravdu existuje osobnostní dimenze umožňující brát v úvahu realitu a opouštět dosavadní závěry. To je štěstí pro lidstvo, protože slepá víra a její nositelé vedou společnost do záhuby. Oslavy připomínají nutně stále více oslavy 30. výročí vítězného února nebo dřívější 1. máje. Tehdejší propagandu vystihoval lidový vtip. Lid buduje a lidi na to serou. I dnes věří propagandě stále méně lidí. Dají se srovnat přístupy propagandy minulého režimu s dnešní praxí? Propaganda nemůže být v podstatných rysech jiná, než jaká byla v minulém režimu. Vyzdvihuje pozitiva, byť i velmi relativní, současného režimu a zveličuje negativa toho minulého. Poukazuje na úspěchy, ignoruje nebo bagatelizuje problémy. Stejně se chovala propaganda v minulosti, stejně se chová teď. Zesměšňuje se minulost nekriticky se velebí současnost, vyvíjají se statistiky, které se hodí a interpretují se, jak se hodí. Varuje se před relativizací úspěchů, spochybňují se pochybnosti. Propaganda je obrana před realitou, již část občanů vnímá. Čím více občanů realitu vnímá, tím je na tom propaganda hůře. Proto musí režim, chceli se udržet, přistoupit k sankcím za šíření nepřátelské propagandy, což může být opačná propaganda nebo také zcela pravdivý obraz skutečnosti. To vše současná propaganda zahrnuje pod pojem fake news. Režim totiž sám sebe těžko mění. Příliš mnoho lidí je korumpováno v jeho službách, nebo jsou to držitelé moci, kteří mohou přijít o všechno. Ti chytřejší se snaží o mírnou změnu v mezích zákona, nebo oni alespoň mluví, aby udrželi svoje postavení. Obvykle jich bývá příliš málo a vývoj směřuje ke konfliktu. Po něm nastane buď převrat, latinsky revolucio, nebo normalizace. Zaznamenáváte omezování volnosti projevu? Cenzuru vidíme od počátku listopadové revoluce, tedy převratu. Měla různou podobu. Nejdřív byly z nástrojů propagandy odstraněni lidé s jinými názory a dosazeni ti se správnými názory. Vedle toho působí autocenzura najatých sluhů propagandy. Ani to však postupem času nestačí. Proto se autoritativně zakazuje. Brání se veřejnému vystupování lidí s odlišnými názory, pronikání reality do škol od mateřských až k vysokým. Dosazují se hlídači jediné pravdy, kam je nelze, podporují se udavači, buduje se ideová policie. Na rozdíl od KSČ mají v tomto úsilí smůlu, existují již jiné technické prostředky šíření informací. Lidé nejsou odkázáni jen na kopírky, primitivní cyklostyl a zahraniční štvavé vysílačky. Hlídači mohou každého kontrolovat na každém kroku, mohou o každém vědět všechno a stejně jim to bude málo platné. Realitu nelze natrvalo a důsledně tajit a dezinterpretovat. Dnes to jde hůř než dřív. I naši ideoví hlídači by se rádi tvářili jako demokraté, aby nevypadali jako oni. Nejsou snad rozdíly mezi současným režimem a tím minulým skutečné? Samozřejmě, že jsou, je jich dost. Například minulý režim byl zaměřen na budoucnost. Stejně jako monoteistické církve, které nabízely ráj na onom světě. Komunisté nabízeli ráj za několik generací. Následně přitvrdili, že ještě tato generace bude žít v komunismu a někteří to vše mysleli vážně. To bylo v době, kdy slovo komunismus nemělo význam jako v americké sovětologii. Nebylo tedy synonymem pro absolutní zlo. Mělo jít o ideální společnost obecného dostatku a absence konfliktů. Nyní už se nepřesouvá dobro do budoucnosti, žijeme ve ráji už v současnosti, alespoň tedy podle propagandy. Stále se dozvídáme, že jsme se nikdy neměli tak dobře jako teď. Oni to říkají s vážnou tváří a nevztahují to jen na sebe. Vůbec jim nevadí, že tvrzení nemá oporu v realitě. Z pohledu hmotného blaha mají pravdu. Tuto směšnou větu říkali i představitelé minulého režimu a měli také pravdu. Životní úroveň se, byť pomalu, zlepšovala. Ano, máme se v průměru lépe než před 30 lety. Před třiceti lety jsme se měli v průměru lépe než před sedmdesáti. Pokud ale dnes třeba Hanna Kordová Marvanová říká, že se vyrovnáme sousedním zemím, jde o čirou lež, byť tomu při své naivitě sama věří. Zaostáváme za nimi stejně jako před 30 lety. Příjmy jsou stále třikrát nižší, proto neplatí ani to, že máme stejné možnosti. Při trvalém masivním úniku kapitálu do zahraničí, snaze udržet nízkou cenu práce a při absenci tlaku na vyšší přidanou hodnotu výrobků to ani jinak být nemůže. Evropská unie je zárukou, že Česko ani v budoucnu nebude mít nástroje na vlastní hospodářskou politiku a jeho postavení kolonie se bude dále prohlubovat. Iniciativy lidí se ovšem meze nekladou. Komunistický režim škrtil iniciativu lidí v domění, že zruší sociální nerovnost a tím dosáhne jakési sociální spravedlnosti. Věřilo se, že lidé začnou hledět na obecné blaho více než na osobní prospěch. Šlo o iracionální předpoklad. Současný režim uvolnil iniciativu natolik, že svoboda nabila charakteru svobodné zvůle. Ta umožnila rychlou koncentraci majetku a stala se – a stává se stále více překážkou vertikálního pohybu obyvatelstva, tedy uplatnění schopných jinak než sluhů velkomajitelů. Tím se přešlo od jednoho extému ke druhému. Velkomajitelé se postupně stávají majiteli státu, oligarchové řídí společnost v rostoucí míře. Podobně tomu bylo ve středověku, starověku, novověku až do průmyslové revoluce, která iniciativu potřebovala a uvolnila, ale s rostoucí koncentrací majetku ji naopak tlumí. Jak se koncentrace moci a majetku projevuje ve společnosti jako celku? Ruská literatura měla svého líšněvo člověka, zbytečného člověka, z pravidla venkovského šlechtice nebo nepracujícího majitele realit. Blíží se doba masového výskytu zbytečných lidí, tentokrát nezaměstnaných a nezaměstnatelných. Neolitická revoluce zvýšila populaci komunit na stonásobek, násobek, ale všichni museli být užiteční. Raně feudální rolnická rodina uživila při své produktivitě práce jen jednoho parazitujícího měcha, Raný a rozvinutý kapitalismus umožnil růst obyvatelstva, protože mělo uplatnění. Do budoucna bude uplatnění mnohem méně. Nápady s nepodmíněným příjmem jsou úvahy o výrobě zbytečných degradovaných lidí. Chudí lidé na sociálních dávkách osobnostně degradují ještě více než nepracující boháči. Úkolem do budoucna je zajistit lidem smysluplné uplatnění, nebude to lehké, je to nutné a myslím, že je to možné. Kdo za vývoj dnes odpovídá? Současná doba nemá pojmenování pro své hybatele, zdánlivě nikdo nenese odpovědnost. Komunisté měli nejdřív zásluhy, pak odpovědnost. Jerzilec to pěkně vystihl aforismem. Některé chyby jsou už chybami některé jsou zásluhami. Současná společnost nezná budoucnost, nikam nesměřuje, nemá mapu, nemá plán cesty. Domněnka, že ho nepotřebuje, je chybná. Plány samozřejmě existují a nejde o teorii spiknutí, ale o praxi spiknutí. Je normální, že se vlivní spikávají, aby koordinovali cestu ke svým cílům. Viditelnou součástí spiknutí je i výměna evropského obyvatelstva za takové, které růstem populace povede k zhroucení, tak jako tomu bylo v mnohých rozvojových zemích. Moc mě dojímá, když vidím dnes ty listopadové hrdiny. Oni musí věřit, protože je příjemnější přijmout roli hrdiny, než se spokojit s rolí užitečného idiota. Skuteční vítězové jsou neviditelní, veřejně neoslavují nepotřebují to a jsou příliš inteligentní, než aby provokovali. Jaká budoucnost čeká současný režim? O něm 30 letům zatím chybí obrovitý malér srovnatelný se vstupem vojsk. Po něm už by bylo věřících minimálně. Zdálo by se, že nikdo takovou chybu nebude opakovat, ale chyba může být vynucena. Může to být smrt mladého člověka v politickém kontextu, Kterou se už nepodaří ututlat nebo bagatelizovat. A pak už zase nebude většina lidí věřit ničemu z oficiální propagandy. Zatím dochází k degradaci společnosti pro bysté pozorovatele viditelně rychle, ale pro tupe přesvědčené zcela neviditelně. Ve Francii se už obecně přiznává, že současná mladá generace bude mít horší životní podmínky než generace jejich rodičů. Jako velký výdobytek listopadu se uvádí možnost svobodně cestovat. Ano, možnost cestovat, studovat a usadit se jinde je zásadní. To se daří. Z Bulharska nebo z Lotyšska už odešla třetina obyvatelstva. Počet obyvatel Česka se zatím udržuje přílivem pracujících cizinců, a v blízké budoucnosti se má dokonce zvyšovat přílivem nepracujících cizinců kladu otázku, co dělá vláda proto, aby lidé měli nejen možnost cestovat, ale aby měli důvod se vrátit a zůstat. Faktická podpora emigrace vypadá jako sabotáž nebo snaha vypráznit prostor pro někoho jiného. Hrdinové Velké listopadové budou mít nutně stejný osud jako hrdinové vítězného února v čele s Klementem Gottwaldem. Lidem ochotným si připisovat zásluhy bude stále více přičítána odpovědnost. Nic na tom nezmění, že tomu dnes jen málo kdo věří. S letištěm v Praze vše dopadne jako s novou hutí Klementa Gotwalda. Z hrdiny revoluce se postupem času stane maskot či bílý kůň převratu. Měla se zakázat KSČ? Chyběly procesy s exponovanými komunisty? Australán Michael White napsal knihu o Machiavelli nazvanou Nepochopený muž. V době toskánského génia stejně jako dnes zužil bezohledný mocenský boj, doprovázený pokryteckým moralizováním držitelů moci. Machiavelli neříkal, co je správné nebo špatné. Upozorňoval, že chcete-li dosáhnout toho, musíte činit toto. Nejde o cynismus, ale o racionalitu. Možná budu pro čtenáře také nepochopený muž. Pro nové držitele moci by bývalo bylo nepraktické likvidovat komunistickou stranu. Držitele stranických funkcí ve své velké většině dávno nebyli skutečnými nositeli jakékoliv ideologie. Byli v komunistické straně jako ve výtahu k moci. Dalo se čekat, že rychle zahodí stranické legitimace a přetransformují se podle nových příležitostí. Zbylí pak nebudou mít šanci získat podíl na moci. Bude zachován živoucí a nutně potřebný nepřítel pokroku a průměrný občan nebude chtít stát na straně poražených. K odvedení pozornosti je dobré udržovat nenávist. Tu bylo možné zaměřovat proti zbylým komunistům. KSČ měla veškerou moc a proto také všechny zásluhy, ale také veškerou odpovědnost. Komunistickou stranu se rovněž podařilo transformovat. Podle teorie Plechanova o úloze osobnosti v dějinách se našli funkcionáři nového typu a nyní se zabývají sociálním blahobytem, dnes ovšem svým vlastním. Propaganda říkala: Nejsme jako oni. Procesy by tuto iluzi zcela zničily. Kdyby je prosadili, byli by na tom dnes hůř. Nemá smysl zuřivě lámat chabý odpor, jen fanatici jsou přesvědčeni, že se stala chyba. Nebylo by bývalo vhodné privatizovat více velkých podniků přímo, podobně jako v případě Škody Mladá Boleslav? Někdy na konci onoho listopadu jsem se v Praze společně s několika přáteli setkal s historikem Vladimírem Klódem Fischerou, čechofrancouzem. Ptal se, co hodláme dělat. Zelení přátelé mu říkali, že bojovat proti exhalacím. Fischer odpověděl, to je hezké, že chcete bojovat proti znečištění. Vám sice nehrozí, že budete umírat hlady, ale v téhle zemi vám brzo nebude nic patřit. Nechápali jsme pořádně, o čem mluví. Dnes už to ví každý. Je pravda, že škoda Plzeň dopadla mnohem hůř než škoda mladá Boleslav. Ta nám ale už také nepatří. Zisky z úspěšného projektu úspěšně plynou do Německa. Prospěch máme jen z daní zemzdy zaměstnanců, přičemž mzda je podstatně nižší než v Německu. Otázka je, kdy majitelé přestěhují výrobu do ještě chudší země. Hezké pocity ze Škodovky můžeme být podobné, jako když vidím, jak nový majitel v Třemošnici pěkně zrenovoval dům, který patřil mojí prababičce. Kuponová privatizace byla dobrá. Co alternativy jako AESOP, to je systém zaměstnaneckých akcí? Kuponová privatizace byla dobrá určitě pro ty, kteří z ní měli prospěch. V uvozovkách drobní akcionáři měli iluzi prospěchu. Ta iluze byla prospěšná pro hladký průběh akce. Co se týká alternativ, nic není dobré nebo špatné, velké nebo malé samo o sobě. Na měření je potřebný metr. Pro mě je metrem prospěch celé národní komunity. Pokládám privatizaci v některých odvětvích za prospěšnou, zejména za podmínky, která nenastane. Tím myslím, že nevzniknou monopoly nebo oligopoly, které zruší výhody z existence konkurence a začnou diktovat podmínky. Zrušení konkurence je začátkem úpadku a konec příležitostí, tedy svobody. Jistě nadále platí, že všichni máme svobodu si koupit hotel. Vyplatilo se vstupovat do EU a do NATO? Pokud jde o Evropskou unii, nebylo v rozhodné době vyhnutí. Pozitivní očekávání byla velmi konkrétní, pochybnosti velmi neurčité. Dnes je tomu právě naopak. Vstupovali jsme do jiné EU, než ve které se dnes nacházíme. Do NATO jsme byli vstoupeni v době, kdy jsem byl ve vládě ČSSD, přihlášku podala vláda ODS. Nevím, proti čemu nás členství chrání, ale jsem si jist, že nás vystavuje riziku válečné konfrontace s Ruskem, která určitě není v zájmu naší národní komunity. Když se po genocidě Židů nepodařilo genocidu Slovanů dokončit, teď už se to má povést. Byli bychom cílem odvetného útoku. Rusko je obchodní příležitost, která nám byla odebrána, není naším konkurentem ani nepřítelem. Účast českých profesionálních vojáků na misích je součástí internacionální pomoci spojeným státům v pokusu o udržení hegemonie. Měli jsme přijímat Lisabonskou smlouvu? Kdo je to my? Irsko ji odmítlo, proto se o ní muselo hlasovat znovu. Bez peněz a vlivu nelze bojovat proti kvalitní propagandě. U nás se ani žádná diskuze nevedla. Utratilo se, myslím, 15 milionů za plakáty s nápisem ANO. Velmi tvrdá polemika. Odejít z EU bude z mnoha důvodů velmi těžké, zůstat je pomalá sebevražda. Dají se ještě otevřít další divoké privatizace z 90. let? Otevřít ano, kdyby byla vůle, ta nebude, protože by museli mít potenciální obžalovaní. Lze hodnotit projekt Vyšegrádské čtyřky jako pozitivní? V této čtyřce má většinu Polsko se svou specifickou historií, politickou tradicí i současností. V případě ohrožení válkou bude Polsko nikoli řešením, ale součástí problému. Máme společné zájmy, ale také si konkurujeme. Je ale vždy lepší mít nadstandardní kontakty, než je teprve navazovat. Jak si vysvětlit chování Turecka vůči Evropě? Je vysoce racionální vzhledem k cílům, které si sultán stanovil. Slíbil Turkům říši od Vídně k hranicím Číny. Erdogan se přesvědčil, že na Evropu je spolehnutí, že se nebude bránit. Dostává se Evropa do mocenského vákua? slábnou USA, když mohli připustit vyklizení Sýrie. Evropa zdá se čeká na popravu a spojené státy se také rozkládají zevnitř. Jak byly spojené státy silné před půl stoletím, když nakonec museli odejít z Větnamu? Síly jim stačí na devastaci menších zemí. Evropa už není dravcem, ale kořistí. Nepřeji si, aby byla dravcem, ale ani kořistí sílí vliv Číny. Prosazuje se v zemích západního Balkánu, v Řecku a v Itálii. Ano, Čína sílí, aniž by k tomu potřebovala vojenské základny po celém světě. Géniové mohou do opakovat, že patříme na západ. Soustřeďme se na zastavení úpadku Evropy, zejména vlastní země. Ta ztrácí identitu a tedy i schopnost obrany a vlastního rozvoje. Brusel se vydává za centrální mozek lidstva, ale je poněkud slabomyslný. Jsme ubezpečováni, že migrace je nízká, nicméně ve srovnání s daty roku 2015 je každá migrace nízká. Migrace za prací posiluje země, do níž míří a oslabuje země, odkud vychází. Migrace za sociálními dávkami a šířením agresivních ideologií ničí země, do kterých míří. Budeme sousedit s muslimským Německem nebo s občanskou válkou? Na dnešku hodně překvapuje neschopnost stavět levné byty. To není neschopnost, to je nezájem, důležitý je zisk, vyplatí se stavět pro bohaté cizince, nevyplatí se stavět pro chudé domorodce. Ta chudoba je relativní. Dnes nesežene dostupné bydlení v Praze ani člověk s průměrnou mzdou. Jak byste komentoval poslední průzkumy veřejného mínění popularity stran? Jsou ve směs zmanipulované jako vždy. Trochu je upraví až před volbami, aby se nezesměšnili. Pokud jde o SPD, potřebují vytvořit dojem, že nemá smysl ji volit. Za to možní konkurenti jsou velmi nadějní. Skutečné výsledky průzkumu mají ověřit, nakolik je propaganda vůči SPD účinná. 7. května 2020 Zastřel Bobra Zachrání strom. Dnes jsem přednesl svůj příspěvek v limitu 90 sekund na zasedání Výboru pro zemědělství a rozvoj venkova. Kam byl pozván místopředseda komise Franz Timmermans, který je odpovědný za realizaci zeleného údělu. Nebral jsem si servítky a vyjádřil jsem svůj názor. Pane místopředsedo, vidím velký problém v tom, že zemědělství je pro vás největší škůdce životního prostředí, naproti tomu vlci jsou užiteční. Včera jsem narušoval biodiverzitu na zahradě, likvidoval jsem plevel. Místo rozvoje zemědělství, které živí lidstvo, budeme poslouchat řeči, které živí zaměstnance neziskovek. Moje dosavadní zkušenost s akcemi, kterým předcházela hesla o ochraně životního prostředí a zejména obnovitelných zdrojích, jsou velmi testní. Příklad první. Povinné přimíchávání biopaliv. Na litr biosložky je třeba 2500 litrů vody. Spalováním vznikají skleníkové plyny, příroda se nešetří. Paliva se prodržují, bohatne miliardář, který je u nás premiérem. Řepka se pěstuje místo obilí a brambor. Cukrovka se pěstuje pro bioetanol. Kukuřice, která je náročná na vodu a působí splavování půdy z polí, se pěstuje jako surovina do bioplynových stanic. Seno se spaluje v teplárnách, ačkoliv tím jeho cena jako krmiva pro zvířata roste a skleníkových plynů přibývá. Obrovský podíl hektarů polí neslouží výživě zvířat a lidí, ale pěstování energetických plodin, které zhoršují kvalitu půdy. Naplňují se cíle perverzní ideologie a kapsy miliardářů. Nejtypičtějším příkladem jsou ale solární elektrárny, které zdražují energii pro obyvatelstvo. Ale bohatnou na něm miliardáři. Nemáte žádný smysluplný projekt pro skutečnou ochranu přírody. Peníze občanů končí na kontech miliardářů, občané schudnou a přírodě to nepomůže. 11. května 2020 Řekněte jim to. Pokládám za svoji povinnost číst komentáře ke svým článkům, i když někdy nestíhám odpovědět na všechny otázky. Vedle projevů sympatií a občas i nenávisti se objevují i rady. Některé se stále opakují a budu se snažit na ně odpovědět jaksi hromadně. Jedna z nejčastějších chátně nabádá, abych jim to řekl. Míněno ostatním poslancům Evropského parlamentu. Případně jsem kritizován, že se obracím na českou veřejnost, ale důležitější je jim to říci. A nejen žvanit pro domácí publikum. Někdy se setkávám i s výtkou, že jsem na ně příliš slušný. To vše jsou výtky naivní, tedy nikoli hloupé, ale plynoucí z neskušenosti. Politici totiž činí, co chtějí nebo co musí, protože to chtějí jejich chlebodárci, nebo to, co nemohou odmítnout, třeba že to nechtějí. Pokud jde o Evropský parlament, rozhodně nechci to, co chce válná většina z nich, a nejsem jejich chlebodárce. Mohl bych je donutit, aby činili to, co nechtějí, jen tehdy, kdybych jako součást většiny pomáhal něco diktovat menšině. Jenže jsem součástí malé menšiny skoro ve všech otázkách, které se projednávání. Kdybych chtěl odhadnout, jak dopadne hlasování, pak mi stačí podívat se na svůj voting list a dopadne to právě naopak. Proč to tak je? Jsem členem frakce, která si přeje, aby státy měly vlastní autonomii a nepodléhaly diktátu z Bruselu. Velká většina poslanců si přeje pravý opak. Obsahem většiny hlasování je vnucování vůle Bruselu, ať už jde o hospodářský diktát, plody nesmyslné ideologie zelené, sexuální, lidskoprávní a podobné, nebo opakované protiruské deklarace. Protože ti, kteří EU ovládají, mají pohodlnou většinu, je jim naprosto lhostejné, co si příslušníci nepohodlné menšiny myslí na to, co říkají. Naskýtá se nutně otázka, jaký to má vlastně smysl tam být. Byli jsme zvoleni za jistý program, který máme povinnost obhajovat. V Bruselu ho neobhájíme, ale protože víme, co se tam děje, můžeme o tom referovat doma. Ti, kteří tancují podle bruselské muziky, přinášejí domů samé dobré zprávy, aby lid nebyl znepokojen realitou. Věřím v demokracii, i když znám její slabiny. Aby se lid rozhodoval ve svůj prospěch, musí být správně informován. Budete-li se řídit lží, rozhodne ve svůj neprospěch. Takže moje projevy ústní či písemné, být pronášeny v Bruselu, musí být určeny občanům České republiky. Jaká je vůbec možnost něco říci v Evropském parlamentu? Pokud není zamítnuto projednávání navrženého bodu programu a je připuštěna diskuze, je vedením Evropského parlamentu rozhodnuto o délce projednávání. Určená doba je pak rozdělena frakcím podle jejich velikosti, včetně nezařazených poslanců. A jednotlivé frakce rozdělí přidělené minuty mezi poslance, kteří se o vystoupení ucházejí. Může se stát, že dostanu na vystoupení minutu, může se stát, že nedostanu ani minutu, protože přednost dostanou jiní. Protože přidělený čas zpravidla minuta nemá být přetažen, je potřeba si příspěvek napsat, aby se vešel do časového limitu. Minuta je 8 až 10 řádek. Na plénu poslanci obvykle vystupují v národním jazyce, ve výborech také. Pokud je přítomen tlumočník z jejich jazyka, v době koronavirové krize a spojení přes internet, mají příslušníci menších národů smůlu. V zemědělském výboru zastupují frakci jako koordinátor, takže obvykle dostávám jeden a půl až 2 minuty. Ve výborech se jedná věcněji, ale členové menších frakcí a příslušníci menších národů mají zase smůlu. Jsme čtvrtá největší frakce, ale tři největší mají většinu. Mimo Evropský parlament se mohu zatím vyjadřovat svobodně. Do mainstreamových médií se s tím ovšem nedostanu. Nemyslím, že jsem zbytečně slušný. S agresivitou, vulgaritou a arogancí se prosadit nelze. Pokud poskytuji českým občanům důležité informace, které potřebují pro rozhodování ve svůj prospěch, moje působení v Evropském parlamentu má smysl, i když to poslancům neřeknu. Cílem je, aby politici v České republice činili i to, co nechtějí, protože nelze jít proti mínění občanů, hrozí totiž, že se projeví ve volbách. Ještě lépe by bylo zvolit politiky, kteří chtějí činit to, co si přejí občané. 18. května 2020 Boj s fašismem asi vyšel z módy. Ve čtvrtek 14. května vydali ministři zahraničí Česka, Slovenska, Spojených států, Bulharska, Estonska, Maďarska, Lotyšska, Litvy, Rumunska a Polska prohlášení k 75. výročí konce druhé světové války. Nejpodstatnější je ovšem sdělení, že květen 1945 nepřinesl svobodu do všech zemí Evropy, neboť přišla nadvláda komunismu. Železné sevření dalších podrobených států upevnil Sovětský svaz za použití ohromné vojenské síly, represí a ideologické nadvlády, uvádí se v prohlášení. Ano, to jsou od starověku všeobecně užívané prostředky ovládnutí cizích zemí. Ani USA či koloniální mocnosti se nechovaly jinak. Jenže to tady nejde. Jde o další vlnu drank na osten, tedy tažení na východ. Je zajímavé, že signatáři pocházejí většinou ze zemí, které spolupracovali s fašisty a rekrutovali se z nich celé armády táhnoucí na východ s Hitlerem, nebo alespoň divize SS. Pro ně bylo tažení na východ příležitostí a fašistické Německo spojencem. V případě českého ministra zahraničních věcí jde však o opožděnou přihlášku do tohoto v uvozovkách elitního klubu. USA má mezi signatáři zvláštní postavení, neboť za války bylo spojencem sovětské, ohromné vojenské síly, nehledě na represi a ideologii, po válce však šlo o zničení oslabeného mocenského konkurenta. Přesněji, o to šlo už předtím, ale nejprve bylo nutné vyřadit Německo. Měli společně se Sovětským svazem krváce co nejdéle, proto se s druhou frontou nespěchalo. Nejde o komunismus, ať už ve smyslu chimérické budoucí společnosti, nebo o označení režimů ve východní Evropě tak, jak ho zavedli američtí sovětologové a po změnách režimů kůpodivu zdomácnilo. Jde o hospodářské zájmy, kvůli nimž mají být potlačeny obchodní vztahy s Ruskou federací. A co je ještě závažnější, jsme stále více tlačeni k budoucí válce s Ruskem. Podobné iniciativy nás přibližují k sebezničení. Proto má být Rusko úředně prohlášeno za zločince. O to, kdo a jak a ve vztahu k čemu je svobodný, také nejde. To je důvod, proč tito výtečníci nechtějí Sovětskému svazu přiznat zásluhu, hlavní zásluhu, na poražení hitlerovského Německa. Pokud bude výuka historie nahrazena televizní propagandou doplněnou o cenzuru nezávislých médií, Mohlo by se to podařit? Ano, to hrozí. Nesprávné názory jsou překážkou v kariéře, ale mohou se brzy stát důvodem ke ztrátě svobody. V důsledku represe podpořené ideologií a ohromnou vojenskou silou. Minulý týden byl odvolán slovenský velvyslanec v Bělorusku Josef Migaš. Vlastně se vzdal svého postavení pro výstrahu. Zúčastnil se totiž slavnostní přehlídky v Minsku. K 75. výročí vítězství nad fašismem. To vítězství se mi začíná jevit jako nedokonalé. 21. května 2020 Evropská komise vyhlásila válku zemědělcům. Exekutiva EU včera zveřejnila strategii s klamavým názvem S farmy na Vidličku. Podle mého názoru by se měla jmenovat spíše méně z vlastního zemědělství, více dovozů. Jde o jednu z klíčových součástek hlavního plánu komise, jak se jmenuje zelený úděl. Tento plán EU by se také měl jmenovat spíše, jak zlikvidovat zbytky evropské výroby a vše dovážet. V Bruselu prostě všechna svinstva nazývají honosnými jmény. V případě F2F jak se v bruselské hantýrce označuje strategie z farmy na vidličku. Komise poprvé v historii veřejně přiznává, že jejím cílem je snížit objem potravin vyráběných v EU. Záměrem eurokratů je, aby evropští zemědělci uvolnili místo na trh dovozům. Tento trend jsem už stihl vypozorovat na jednotlivých dílčích opatřeních, které projednáváme v zemědělském výboru a na plénu Evropského parlamentu. Na každém jednání výboru a pléna hlasujeme o nějaké obchodní dohodě, která umožňuje zvyšování dovozů potravin do EU. Současně nám komise předkládá ke schválení další a další předpisy, které komplikují a znesnadňují práci našim zemědělcům. Dovčerejška si domohl mohl myslet, že je to jen projev hlouposti některých komisařů nebo nedostatek koordinace v rámci byrokratického molochu, který pak v terénu páchá škody. Včera se komise veřejně a písemně přiznala, že jejím záměrem je omezování evropského zemědělství a zvyšování dovozů potravin do EU. Komise F2F zveřejnila během našeho včerejšího jednání zemědělského výboru Evropského parlamentu. V předloženém dokumentu uvádí, že chce pomocí nových právních předpisů dosáhnout v rostlinné výrobě snížení spotřeby pesticidů na polovinu a snížení spotřeby minerálních hnojiv o 20%. Zachování současného množství rostlinné produkce je za těchto podmínek nemožné. Současně chce dále snížit na polovinu používání antibiotik v živočišné výrobě. To už v praxi bude znamenat větší úhyny hospodářských zvířat v chovech. Nejsem rozhodně stoupencem nadměrného používání chemie na polích a zneužívání léků ve stájích. Zemědělské předpisy EU jsou však v omezování jejich dávkování druhé nejpřísnější na světě, hned po Švýcarsku. Nahrazením evropských potravin dovozem však rozhodně nedosáhneme lepší stravy pro občany EU. V zemích, z nichž Brusel už nyní povoluje zvyšování dovozů, se používá nejen mnohem více postříků a antibiotik. V USA a v Jižní Americe se v zemědělství běžně masově používají látky, jejichž aplikace je v Evropě zakázána, protože u nich byla prokázána nebezpečnost pro zdraví spotřebitelů. Komisí plánované omezování zemědělské výroby v EU v praxi přinese jen dvě možnosti. EU buď povolí více dovozů ze zemí mimo Unii, na čem špilně pracovala už před zveřejněním F2F. Nebo přijde prudké zdržení potravin. O tom, že nejde o planou výhrušku, se můžeme nyní přesvědčit na růstu cen potravin na půltech maloobchodů, k němuž došlo kvůli problémům s přepravou a nedostatkem dovozových obalů způsobených pandemií COVID-19. Kdyby tento plán komise zveřejnila před pandemií, podezíral bych ji jen z ideologické zaslepenosti. Mohl bych si myslet, že to jsou tržní fundamentalisté, kteří chtějí umožnit dovoz levnějších potravin ze zámoří bez ohledu na kvalitu a bezpečnost spotřebitele. V době, kdy se všichni spotřebitelé v EU na vlastních peněženkách přesvědčili, jak nebezpečné být závislí na dovozech, považuji spuštění projednávání tohoto plánu za příznak systémové skorumpovanosti vedení EU. Obří nadnárodní korporace, které vydělávají miliardy eur na dovozech ze zemí mimo EU, investovaly hodně peněz nejen do mediální kampaně o škodlivosti zemědělství pro klima. A nadnárodní korporace, kterým jde EU po celou dobu své existence na ruku, nechtějí, aby nějaká pandemie zmařila jejich plán, jak ještě více vydělat na dovozech potravin do EU. Zájmy spotřebitelů i malých evropských zemědělců, jimiž se komise neustále zaklíná, ji ve skutečnosti vůbec nezajímají. Včera se ukázalo, že pandemie nic nezměnila. Zájmy na odstranění venkovských zemědělských družstev i malých rodinných farem jsou v Bruselu stále přítomné. A eurokraté následkem pandemie rovněž nikam nezmizeli. Naplno se ukázalo, že udělají vše proto, aby evropský trh předali do rukou dovozců z USA a z Jižní Ameriky. Výpadek evropské výroby potravin, který hodlá komise způsobit novými předpisy, které chce prosadit v rámci akce F2F. Rozhodně nepovedou k lepšímu životnímu prostředí. Zemědělští odborníci spočítali, že na plánované zvýšení vývozů potravin do EU bude jinde ve světě nutné získat 1,5 milionu hektarů půdy, což bude znamenat ještě rychlejší kácení a vypalování tropických deštných pralesů. A to je pro dnešek vše. Pokračovat budeme za týden.